جو إيه أصلاً، وإنه يهو بدأ النسكة نفس صوت إنزين بدي سوسر الهود سدامة لو هو سري تسوي كذي تقدر تدي ولا دي جوش ماشي سري هود يعني يس يعني هو تايس تبرد ترش كوي يتسو ترش كوي نيو مش ماينكرافت جيت أب إسكا لبو بنا أي باتمان أركم أوريجينز نعم إسكا تبودا Říkali jste z first personu, z první osoby a to bude, a tím pádem to bude Call of Duty Ghosts. A dáme se asi kampaň, protože nic jiného asi mi nezbývá, protože hrál jsem to už kdysi, ale... ale dám si to radši... na rekrut, protože to je hodně dlouho, co jsem to hrál poslat. Expressed warnings to others of a force so menacing and unknowable, it could only be described as supernatural. He called them ghosts. Ghosts. Duchové. Okay. Tak fajn. And it's really him. So the legend goes. Come on, man. You don't honestly believe that story's true. Yeah. I do. Come on, let's head back to the house. Tak fajn, dal jsem si to až moc, podle mě. Jo, dal jsem si to až moc. Ty jo, to je přepálení, počkej. Můžu to nějak... Option. Brightness to trochu snížím, protože to je... Excelní přepálení. OK, tady, tamhle to je náš táta, tamhle to úplně vepředu a teď tohle je náš brácha. Hash. A teď tady bychom měli jít domů, ale teď se tady něco podělá. Jasně, to dlouho zase jsem to hrál naposled. Ale běž, ty jo, vůbec neběží. Počkej, jako... Jasně. Takže, domů. Ty krávy. Jdem. Takže jméno tady z toho týpky, za kterýho hrajeme, je Loader. OK. Tak jdem. Kurva. Jdi.
Ty vole. Kurva. Do hajzlu. Ah. Oh shit. Dem. O 15 minut. A teď ta část mi nikdy nešla. Actually nikdy. Jako actually nikdy mi to nešlo, jestli to čas. OK. Doprtova. Dobrý. OK, tak jdem. Jestli tady jsou bubleky teď prostě nějaký. Tak se může nějak rychlej se. Do prdele. A. Jdem. Tak jdem. Tohle je dobrý, jdem pryč. Ty vole. Jsi až prdele. Jdem. Běž. Ty vole. Proč jsem nezastřelil, jak se... Ty vole... No to bude to... Do prděle! Tak nic. Přijde, že tam jsou strašně pozdě daný, jako kdyby ty... Vola. Brak, jo. Celá jiná. Prtěla. Jo, vem to. Dá se to nějak přeskočit, co myslím? Jako teď se to čas. Dvořití, tak já nevím. Co to ještě budu muset předestat? Ty vole. Ty vole. Tak nic. No to jak kude, Ty vole, tak já nevím, jestli to mám mačkat vyloženě, počkat. Dívám. Last checkpoint is that. Mission objective. Jasně, ale... Není tady třeba nějaký... No. Ty vole, tak... Kuby, tady 10 minut zajebu jenom tady s tímhle.
No nic. Ty vole. To mělo být lehký, ne? Ty vole, ty. Já už fakt jako nevím. Postávám držet tu rybu. Shit. A to je poslední kvar minut. Yes. Ne, málem. Poslední pár šancí. Ty vole. Ne. No nic, tak já už to tady asi ukončil. Protože... Tyjo, jsi docela hard. I na mě, takže... Jak to tady asi ukončil. Užel první mese jsem, ani první mese jsem nedal. Ani na tu nejlehčí obtížnost. Užel. Nebo... Moment. Ale to bude ještě dvě poslední šance. Já nevím, jako kdyby... Ty vole, to tam napsaný seš takový kdyby pozdě, já mám pocit, že co, jak já jsem to dělal předtím víc, tak... Ty vole. Poslední šance, ok, poslední šance, když to nedám teď, tak už já to kašlu. Ne, nedal. No nic, takže nějak to tady asi ukončil. Nějak se tady asi přes... Po natáčení se to ještě zkusím nějakým záhadným způsobem, ještě nevím jakým, se přesto nějak dostat přes tu část a... Protože tady se fakt jako... Fakt mi to nejde. Takže asi na příští díl, jestli se to neuloží, tak... To... Tak se to přizvu asi nějakýho kámoše, protože... jsem se střídil tady na to, protože tady se... No, i na mě docela hard, i na týpka, který to hrál třeba 4 roky zpátky tady z tu hru. Takže, nic. Takže já bych to tady asi ukončil. Jestli se přes tady třeba jak dostanu, tak natočím jeden rychlej sestřih toho, nebo jeden rychlej střih toho, jak jsem to dal. Takže asi tak, mě se mi to líbilo.
Pokud to můžete dát like, odběr, koment a nějaký support, jak tady jsou dát, protože, nebo prostě nějakou radu, jak tady jsou dát, protože jako... Jdeme to. Prodejte se, co se dějte. A u nějakého dalšího videa. Nejspíš zase stejt z toho, stejt z té hry, z Call of Duty Ghosts. Se mějte, takže čau.